Chce, nechce! Dobře, říká se. Za Albánii jsou na tom hůř. Dobře, ale v Dánsku jsou na tom líp. A mě teda 15. místo nevyhovuje. Ne. Možná mluvím jako sportovec, ale dobře. Vy jste intelektuálové, vy byste mě rozsekali argumentovat. Důležitý je uvědomit si, co seš a co chceš. Pak se nám ostatní vyprdni. Jako, když jedeš 280 km za hodinu rally, tak si uvědomíš, proč tu jsi, co ten svět od tebe čeká a co by si měl udělat. A začneme tím, že postavíme dětský hřiště. Jo, v každém malém místě dětský hřiště a budeme se o ně starat. Budeme je všichni natírat. Jedním štětcem! A když tam prostě někdo přijde a bude dělat bordel nebo to bude ničit, no tak mu prostě přelámeme hráty zemníkem, no. Příště už to neudělá. Jak jsem říkal, vystupuju z řádu špilové ruky. A zakládám řád nový. Já vím, o čem mluvím. Mně totiž není 10, 20, 30, ale už mi je 40 měsíců! Zakládám řád zlatého média.